Ti to má defaultně? Jo. Super. Brzdy. Tady je nastaven. Snout off. Už ne brzdy off, ale to bude ho. Takže takhle to vytáhnu. Ne. OK, jednička, jdi tu taxi. Já poletím jako čtyřka, ale... ...si... ...na třetí teda. Já bych měl stát vedle tebe, na křídle. No, jako čtyřka, no. Pak se budu řadit zprava doleva, ne? Na střed. Já si budu trénovat čtyřku.
Vy máte vzdušní brzdy na tlačítkoch nebo na nějaký? No a jak to tam máte, protože tady jsou čtyři možnosti, tak... F18 by to měla mít tak, že při vysunutí, tak jak dlouho držíš tlačítko, tak se vysouvá a na zasunutí je prostě insta. Takže bys to měl mít na dvou tlačítkách. Když vysouváš, tak jak dlouho držíš, tak vysouváš a když se zasunou, tak jenom jedenkrát zmáčkneš a insta se to zavře. A je to vzdušné brzdy vytáhnout a vzdušné brzdy zasunout v hotasu. Je to levý shift klávesa B a levý ctrl klávesa B na keyboardu. To funguje. Jsem ready. OK, jedna rolin. Zatáčí. Oni fakt rolujou takhle vedle sebe, jo? Yep. Kokos, kolik lidí se přišlo podívat na nás? Však jsou jak... Co? No, a ti jak stojí, jak jsou napjatí, jak šandy. Se ani nehnou. Zatajený dech a hledí. Bude fireball. Dal jsem mi tam i nějakou techniku, nějaký stany, občerstvení. Ani FPS se mi to nějak nezadrhává, že je tady tolik jednotek naspamovaných a... Tolik blbostí, vi? Jo, no. To je kurva z 0.5, ne? Ještě ty vole modely. Tak lepší něco než ní. Na pěkné věci se musíš dívat z dálky.
No, no, máme míly, no. Budeme se čupat. Potom je právě, když se vysklíme a už půjdeme třeba po startu do toho loppingu, tak to je hodně málo, no. To bychom potom museli hodně dlouho ještě prostě nad moře, než bychom nabrali tu rychlost. Lidi chtějí vidět nějakou show. Nějaký informace, to je až naposled. Řádný bordel, tady musí všechno zasmoukovat. Tak jsem viděl, že dělali nějaký mody, že si mohl dát kouř i na konce křídel z toho raket. My si udělali. Super Hornety to teď mají, že mají kouř i jak vypouštějí palivo ve směrovkách. No, jo. Tak, tady bychom si sformovali. Bla, bla, bla. A popojíždíme jedna rolina. Jo, trojka normálně lítá vlevo, jasný, jo. Že já půjdu jakoby na dvojku teď. Na střed. OK boys, uděláme vzlet se smoukem nízký. Poletíme na Buster, takže bez afterburnu a po vzletu budeme točit levou. Vzlet bude bez forsáže, jo? Teda. Ano, ano, na Buster. Buster je bez forsáže a Burning je s forsáží. V bojovém Bravity je Gate s forsáží. Dobrá. Taky dobrý vědět. Jedna ready. Čtyři ready. Brzdy 85. Už to jede to letadlo, kurva. Jedna. Čtyři. Smoke on. Break off. Buster ready now. Rotate. Gear. A stahuju. Rolling left. A stahuju. A ještě je tady úplav, paráda. Asi je za play, no. Musí být za play, musí být za play, kluci. Bez úplavu lítá Yamateris. Ono. Já jsem chtěl být vždycky šlerka. Jakože měli bychom být tak ve formaci, že úplav by na nás neměl mít vliv. Smoke off.
Mám akorát ten blbej rám, ty vole. Furt mi to táhne doleva, je to možné. Už mám hajzlu joystick. Tam není to letadlo, co ti právě... Tam není ta dvojka, která by ti měla jako vychylovat zase tu trojku. Kdyby jsi to měl mět čulnul, ty síly by se měl jako... Že bych měl letět jako permanentně v turbulenci. Neměl bys, na tebe by neměli právě působit. Takže zase u tebe vidím, že jedeš na levej, pravý máš otevřený. U lídra. Já mám 86. A rolling out. Půjdeme do levé padačky. Up. Now. Rolling left. Šup do mraku. Vy nemáte mraky? A stahuju. Rolling out. Já se držím dál, to je hrozná divočina. A půjdem do lopingu. Smoke on. Up we go. A stahuju. A rovnám. Než tady to čtyřikrát pomalu stahuju, by bylo lepší říct prostě idle teď. Smoke off. Že stahuju, tak já nevím, jak.
Oni zpívají, no. On jim zpívá jakože easy power. Jako easy more power. A celou tu dobu, co zpívá, tak jde z těch 95 RPM do těch 85. To je jenom o tom, aby oni prostě věděli, že furt jede plynem dolů. A půjdeme levou. Roll left. Potom zkusíme loping s rolem doleva. Mně se to na levou líp točí, já nevím. A rolling out. Je dobrý, ještě jsou tady tři letadla volný. Za kopcem by mělo být letiště, no. Prej. Prej tam někde bude letiště. Taká přepadovka za horama. No to je teď, jak jsme přejížděli ten hřeben kopce, no, tak turbulence od větru tam je. A jdeme na to. Up we go. Stahuju. A roli left. Stahuju. Vás se ztratil. Vidím vás, ale jsem daleko. Stahuju. Rolling out. OK. A rovná, půjdeme pravou. Rolling right. Bez kouře, no. Musíme šetřit, skrkají nám rozpočet. Ano, chemtrail za tohle a zase vidím.
Fajn, prolítává všechny ty mraky, co tady jsou. Já nevidím ani jeden. To máte easy nastavení. Jinak jsem našel v BIOSu takovou fičuru. A je to Extreme Memory... Rolling out. Profile, nebo... Tak dřív mi šly ramky maximálně na 2700 MHz. Teď to drtím na 3600 a je to v pohodě. Small gun. A jdeme znovu do Pink Throne doleva. A je hezky, že ti to vychází na to letiště. Tak je to má starost, no. Up we go. A stahuju, roll left, stahuju, rolling out. A rovnám. Bych napřed asi trénoval loopingy čistě rovný. Začít jdeme dostali. Levou stoupavou, up now. Rolling left. Musíme stoupavou, protože kopce. Byste se nenudili tady. Blbější letiště už se nenašel. Oh, uf. Ale tak to je placka, je. Rolling out. Trochu si nadletíme, zpomalíme, zkusíme dirty loop. Jdeme malou levou klesavou, budu zpomalovat. Roll left. A stahuju. Tak teď jsme v racích. Já jsem myslel, že když je to statický, takže to budou všichni stejně. A stahuju.
Ještě stahuju. Rolling out. Hog down. Si mi rozbiješ kabinu. Gear down. A přidávám. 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 Nahoru půjdem na gate, padat budem na brzdě. Počítejte, že budem hodně brzdit, hodně. I'm on dirty loop. Up now. A stahuju. Stahuju. Boards. Stahuju. A rovnám. Speedbag off. Hug up, gear up. Zkusíme echelon paráde, takže v levé půjde pravý echelon. Až řeknu ano. Teď půjdeme levou, rolling left. Já nevím proč, a mě to prostě ty prvky vždycky vychází na to, aby jsme točili levou. A trochu stahuju. Stahuju. Pravý echelon teď. Pro mě to znamená co? Úplně na kraj čtverka, no. Smavu von.
Smoke off. Zpět do Diamondu. A rolling out. Viděl bych to na přistání. Nějaký debrief a pak bych trénoval nějakou sekci, třeba lopingy do zblbnutí nebo něco takového. Ne, to zase musím to. To vím, já vím, že se to vypíná v menu, že to na serveru může být, ale ty si to v menu jakoby vypneš. Tady ten, tady tu, ty si tam v menu normálně máš buď odškrkle, že chceš turbulence nebo ne. To nevím, to fakt nevím. No, přesně tak. No, nevím. A jdeme pravou rolling right. A půjdeme RTB. Klidně bych si dal overhead. Takže ty to vždycky přitáhneš tak na 5 stupňů a pak točíš doleva, jo? No, ano, to si jenom vlastně nadletím ty moje wingmany, abych je prostě nestrhl. A jinak ti ostatní se v druhé vteřině dělají v podstatě to samé. A na kolika gečkách to taháš? 3,2, pak 2,5. Jakože normálně, tak jak když jdeš na přistání na loď, že to taháš jakože podle rychlosti. A. Desetině. Ale bez breaku dávám jenom knipl do idlu a podvozek vytahuju, až když začnu točit finál. Já jedu v nějakých 210 a jak začnu točit finál, těch 210, tak jdu vytahovat podvozek klapky a streamuji se vlastně v zatáčce. A to je přímo podle Blue Angels, nebo? Jop. Yep. Rolling out. Ale toto dělá jako jednička, ty zhruba víš, co já jako dělám, ale ty jedeš potom hodně na vizuál. Dvojka jede na jedničku, trojka na dvojku a takhle. No to jo. Poletíš rovně, no. No, to jsem si vlastně uvědomil, že tam je to hodně z kopce na tu 19, ale... Wow, jsme asi mohli přistávat od moře spíš. Pěkně, se šupem dolů. Měli bychom to dělat, nebo... jako tak bych to chtěl zavést na ten overhead, půjdem z nějakých 800 feetů a tím obratem tak se dostaneš na nějakých 1000 a z té tisícovky pak už je tvoje výchozí vlastně na stoupání, na ten finál a na to. A protože normálně předpisový overhead tak je, že když letíš po větru asi na prahu dráhy vlastně, na kterou budeš přistávat, tak bys měl vysovat ten podvozek, tady to nahlásíš trigger green, ti dává jakoby řídící povolení přistání. Jop. Nevím, jak to má Blue Angels, proto se ptám, ale... Ten overhead se třeba jako tak to dělá ve 12.7 nebo tak. Blue Angels to musí dělat níž. Kvůli divákům, dívej, kolik lidí tam přišlo. Pustí mezi ně. Ale ještě jsme nepřistáli. A jdeme do levé. Rolling left. Kolikrát jsem měl to křídlo tvoje tady
Kdybys mi poškrábal sklo, ty. Ale třeba my s Ondrem jsme lítali teda defaultně, no, s turbulencema. My jsme to nikdy jako nevypínali, nebo takto. Doufám, že mi ta zatáčka vyjde do řiti. Si dáme ještě jednu, když tak. Ostřejší doleva. Ještě to nemám tak úplně v oku, no. Když bude, pak budem lítat na stálém letišti, tak už budu mít jakože márky na zemi, budu vědět, ale... Tak ti dá, když tak na mapu nějaký waypoint, že jo? Třeba na kopce nějaký pytle, nebo něco takovýho. Třeba. Hele, kravy tady jsou. Třeba bychom mohli dát nějakou postavu. A nejhorší je, že nevidím to letiště prostě přes ten kopec. Kurva, jasné. No, trošku jsme to minuli, no. Nevadí, no. Jako za mě bych šel od moře asi. Teď jsme to, ne trochu, ale teda total minuli. Tak to jdem křížem. Pravou zatáčku, potom na finále na moře. A rolling out. Nadletíme si od moře. Fuel check 6, takže v pohodě. 5-8. Hoci těch 200 liber zaplatím, no. Malá pravá, roller right. Kde se někdo někdo napojit, jo? Chtěli letadla, mají to tady. A přitáhne mi, takže rolling right. A utahuju. Utahujeme opasky. A povoluju rolling out. Čo, teď jsem si zalít do plavu. Snowgun. Došel. Volej.
jedna break. Tři break. Nevím. Můžu výstupy nevidím. Nebyl B. Na finál. Tady seš. Teď jste teprve v třetí zatáčce, tak nemůže to být na finále. Já jsem si všiml, že oni přistávají hodně jakoby prostě kaskádovitě, pyramidově. Že ta jednička se dá třeba v nějakých dvou, třech stupních, dvojka ve čtyř a ta třeba šestka už padá jako brutálně, třeba nějakých prostě pěti, šesti, aby si právě do těch úplavů nešlo. Ty vole, já jsem byl rád, že jsem to tady dobrzdil. Tak, to stačilo s nimi přísknout do zem, oni se srovnali. Dobrý, no. Můžem jako příště ty tréninky udělat třeba jako fakt žánrově, že třeba půjdem čistě vzlety přistání, nebo půjdem třeba vzlet a budem trénovat třeba jeden prvek nebo dva. Jo, že třeba jenom ten iron roll a loping a že to prostě pojedem. Přesně tak. Musí umět něco pořádně, než všechno na... Dva čtvrt.
při tom prvním obratu myslíš? Hned? Mhm. Ať něco neukradnou z toho křídla. Slyšíte to, hoši? Potlesk. Potlesk. Vlaječky tady, veď, ajaja. Počkej, až mi to někoho napadne, ho to tady navštívit s A10. MKčka. Máš kde to číslo? Serial number? Je. To chápu. Zpomalujem a točíme pravou. Teď. Joj. Boeing, ano. My jdeme všichni za tebou, jako husy. Tak, prvním vlekem za parťákem. Tady přijde ty přistávací světla hrozně přehnaný. Ve dne. Když to zapříš na MIGU 21, ty vole, tak propálíš hangár skrz na skrz. Tak, já nevím, který je moje. Ano, to si vezmeme pořadě. Že to platí daňový poplatníci, vi? Tohle ono se mi to povedlo docela přesně z kabiny. Jo, to má 16, no. Oba připojen.